Nazdar lidi, tady Karmina, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video je z Minecraftu a jak si můžete povšimnout z kreativu. Ano, je to výjimka z kreativu, protože já bych vám chtěl ukázat jízdní stadion, který stavím a provedu vás tu. Tak a pak vám ukážu hru, kterou teďka touhle dobou hraju. Teď ty schody jsem udělal dneska, ještě vám ukážu, co jsem dneska udělal nebo dodělal. Tak začnu tady. Tady takhle je bar, dívejte. Můžete prodávat. A pak, když skončí zápas, to máte takovou ledničku na ty kofoly, limonády, já nevím co ještě. To. Pak tady takhle arena, ale k tomu se dostanu později. Prvé, co bych vám chtěl ukázat, ještě kopci. Záchody jsem tady udělal páni, men, ženy, protože kdyby jsem přece na ty národní zápasy jeli třeba Finové, Angličané, nebo já nevím kdo ještě, Angličané těch, prostě aby uměli řečení, by věděli, by mi nechtěli to přece maknout trávě. Tak, tady mám tribuny, takhle, tady mám takový už pro jako fotografie a to, takový, co říkáte, hezky, že jo? No nic nejde to. Tamhle bych chtěl udělat ještě jako komentátorský stanoviště. Ti, co sledují hokej, tak to ví, co to je. Ti, co ne, tak to je místo, kde jsou komentátoři. Tady mám takhle VIP místo. Rezervovaný. Já pojdu pomalu, aby se stalo. Martina Ručinský, Jiří Šlékr, vicepředseda klubu. Viceprezident klubu, prezident klubu Slavomír Lenár, Roman Čichmánek, Dominik Hašek, předseda klubu, vicepředseda klubu, obchodní manažer a majitel klubu. To jsem já. Jsem majitel klubu vlastně, jsem majitel i tohohle a celého zimáku. To jsem bohatý, co? Miliardář. Nebo nebudu skakat? Nebo jo? Tak, tady mám takový báreček, bárek. To je divný. Aha, to jsou ty záchody. Aha. Tak, tady mám takhle půl. Tady takhle bar, že z toho plánu si vezmu vlastně něco koupil. Takhle se dívají z rohu na hokej. To bude ve všech rozích. Tady takhle třeba tady je místo třeba na focení trenéra a to. Takhle, to bude i na druhé straně. Tady je vchod do toho zase. Jo a ten koberec navrhl Adamis 305, jméno příjmení Adam Bumba. No, to s tím všechno souvisí, to je jedna osoba. A za což mu hodně děkuju. Tím přidal mimo zimnímu stadionu takový ten klasický šmrnc a to. Normálně na zimácích to nepíval. Teď to mi ukázal, co by bylo hezký. Jako hezký to tam udělat a to. Je to krásný podle mě. Takové to je obřadní, ne? Takový vážnější to. Tady je vchod do kabiny. To mám pak, nebo když už jsme u toho, když už jsme tady. Prostě počkat, teď musím zavřít tebe. Monstera my jsme nalezli. Tady je kabina hostů. Jenom pro, ne vlastně pro je jako pro všechny hosty. Jo. Pro Matěžáky. Tady takhle mají
bych chtěl dělat ještě nějakou střelnici, což má tady ty věci. Tady pak parkoviště. Víte, tady. Bus hosté, což je tady pro těch hry. Hosté a domácí. A domácí děti mají vykamarkat. A bus domácí. Pak tady je parkoviště pro mě. Tady je vstup, když by trenéři hostů chtěli jako registrači do kanceláře trenéru a to. K tomu se teďka dostanu. Ale jdeme teďka sem. Hej. To je domácího českého. Dominik Půl, Tomáš Plekanec, Jaromír Jágr, Jakub Voráček, Jiří Novotný, Lukáš Kašpár, Jakub Klepiš, Vladimír Sobota, Ondržej Němec, Pavel Franc. Tak tady na točku, aby mohl vidět. Pak tady je taky volná, to má být jako. Tady je kabina druhé obrany a třetí celé line. Tak tady mají trenéři. Tak co, ještě nic. Tady mají trenéři kancel, tam jdou ty registrační karty a to. Tady je tenisové kurty, a tady ten spodek celý. Ten nápad tak byl Kuby, to čekal, za což mu hrozně děkuju, což mimo stadionu taky přidalo ten šperc. On chtěl, abych to udělal jakoby pod střechou. Já jsem říkal, pod střechou to ne, to by bylo dobrý. A neudělal jsem to tady, takže za což mu taky děkuju. Takže Kuba a Adam jsou takový myslitelé a prostě špelovači detaily. Střelnice. Pak tady je velká tělocvična. To nejde přeskočit. Ale kostel. To nejde přeskočit, ale jenom jako schematicky, že? Malý strop, ale schematicky jako na přeskočení. No. To je jak tady na obíhání třeba takhle. Klasika. Ti se sportují takovýho. Tak. Malá tělocvična, to je úplně stejný. Akorát jsou tam dvě bedny. Tady jsou výřivka a bazén. Výřivka. Tam jsou výřivky a tady je bazén. Jestli to je takhle vejde do bazénu, no do výřivky, v pohodě. Pak vylezete ven, pokud vám to půjde. Pojď. Hezky ty. Tady v bazénu. Víte, kam vás proto odveze, když jste tu. Silka to. Ale to je jen takový detail, že? Někoho. Tak. Já nevím, co bych mohl ukázat ještě. My to máme asi až dost rychle, jo, a já bych vám chtěl ještě ukázat něco, co stavím. Mně napadlo, že bych mohl dělat nějaký ten vchod, ten zlepšit. Ten vchod hlavně. Co říkáte? Líbilo by se vám to jako mapa? Jestli jo, tak pište dolů do komentáře. A já to se budu ptát, i když by to bylo to. I když by to bylo hotovo. Až to bude hotovo. To nikdy v životě to nedám na mapu. Nikdy. Protože ta mapa stojí peníze. Taky pojď. Udělám jedno.
to někdo taky dostat. A co s tím dopadne? To není špatný. Ty jsi mi se to někdy zavřít jako to. Jen to není ve. Tak tady chci ještě udělat kabiny mládeže. To je mladší žák od přípravky až po juniory. Proč ještě vrátím kryptora? Tak tam chci udělat ty. No jak dobrý, co říkáš? Že jsou hezky tady ty ornamenty na ty zdi. Takhle ty kosočtverce. Čtverce. Tak. Mně napadlo nic jiného, jak pověsit kostku, tak jsem to pověsil jako řetěz. A to je mříž, kterou není slepý, že jo? Tak. Já nemám osvětlenou teď tu ledovou plochu, tak jsem udělal tady. Možná to nevypadá hezky, ale aspoň osvětlenou, že? Vidíte, jak se to hýbe? Pohybilo se to. Tak jak jste si mohli všimnout, to osvětlení. Oko, já už asi budu končit. Ještě zombíci nic, nebo aspoň něco by mohlo být. Já vám chci ukázat ještě jednu hru. Prochodí na Masaryčku se mnou, tak ví, o kterou se jedná. Jedná se to jako tu. A zombíček. Jdeme slovit pár zombíčků. A je to něco tam je. Poušť nebo bažin. Oboje. Je to? Nejde. Nebo dva je lepší. Jak dlouho se to budeš ne? Nic. Teď s tím musíme to dát. Ulovím. Pojď. Kráp na seru. Jo, je to. Je tam. To tam. Ty jsi... Je to tam. Pojď. Pojď. To je kráva, to není normální. Teď ti rastci a krabiti mě začínají štvat. Kdyby tady byly granáty, tak já po nich střílnu granátama. Kam bych... Jo, tady tu. No to tady melouňáci zase. Já si druhý lov nepodniknu. Kdo byste si ji chtěl stáhnout, budete to mít dole v popisku. Já se s vámi proto teď loučím, mějte se a